A nyní, dámy a pánové, přichází naši dva vzácní hosté, Franta Sládek a Emil Balchář. Dobrý večer, kluci. Dobrý den, večer. Já bych vás jenom poprosil, protože některý lidi vás ještě tak úplně neznají, kdybyste mohli říct, který je Franta a který je Emil. Dobrý den, já jsem František Sládek. Dobrý den, já jsem Emil Valchář. Emil Valchář a František Sládek. Měli bychom říct, že vyhrajete v seriálu Tátové na tahu, který tahle stanice vysílá. Jak jste se k tomu dostali? No, já si to nepamatuju. No. Pamatuješ si aspoň to datum? Ne. Ne. No a ty, Franto? Nevím. Taky ne. Dobře, pamatujete si vůbec, že jste to dělali, ten seriál? Jo. Jo. No a někdy vás na to vybrali? Jo. No asi jo, protože jinak byste to nehráli. Já vím. Promiň, že ti skáču do řeči. No, tak třeba tebe, Emile, vybrali kde? A na takovém jednom místě, kde se mě ptali... Franto, nedělej, jako... Já no. Nevím. No a tebe, Franto, kdo vybrali kde? Na castingu. Cože? Na castingu. Na castingu. Na mě taky. A ty jsi šel na casting s maminkou nebo s babičkou? Jsem šel s tátou. Ty jsi šel s tátou? Jo. A Franta? Já jsem šel s mámou. S mámou. No a tam na vás chtěli něco, abyste zahráli? Ne. Ty odpovídáš rychle, ale stručně. A trošku tím brzdíš Frantu, který možná by řekl víc, ale zas... Jako mu to trvá, takže jste ideální dvojice. Jste mohli spolu jezdit možná, ale... Takže na tobě nechtěli nic, abys tam něco zahrál nebo předvedl? Ne. Ne, dobrý. Ty děláš, že si vzpomínáš ještě, ale... Ne. A ty? Mně řekli, že si mám zkusit hlasivky. Hlasivky? Což jsi si zkusil asi. Hlasem mami. A ty máš zvláštní hlásek, to víš? Tak. Ale hezký. No? No počkejte, kluci, a ještě jinak, tak taky řekněte, kolik vám je? Mně 6. 6? Mně 8. 8. Čili ty už chodíš do druhé třídy? Do třetí. Mhm. Do první. Jsi takový podezíravý trošku, je? Takový nedůvěřivý. No, co ve škole? Tam nebyl problém? Ty to strašně ženeš, ale hned to skončí. No, ale dobrý. Chcete se napít, kluci? Jo. To vypadá, že jste nepili leta. Dávají vám doma napít? Jo, ne. Já vám dám krauzinádu, to je strašně zdravá limona. Krauzina. No. To je debilní, viď? Tak, jeden, to si jemte, který chcete, druhej. Vezmu tady. Chceš tam taky tyhle kousky? Klidně. No klidně, to je za odměnu, jako. Jo. Takovou dobrotu si neměl dlouho, hele. No, čili ve škole žádnej problém? Dobrý, no já si asi začnu odpovídat sám a... No, vypijete jak ptáčci, čověče. To vypadá, že jste letos ještě nepili. Oni vám vzadu nedali napít tam. Dobrá, vy se s tomu posmíval? Ne, on se posmíval a teď mu chutná, teď se nemůže odtrhnout vůbec. No a využijem toho, že Emil pije a zeptám se tebe, Franto. Máš sourozence? Mám. Jo? Ty bys řekl, jaký třeba, nebo... Dvě ségry, Marušku a Aničku. Jo. Starší, mladší?
Starší je Mára, je jí 12 a Aně je 10. No, teď půjdeme tady na našeho pijana. Co ty, Emile, máš sourozence? Já mám bráchu, který se jmenuje Bruno a je mu 10. No jo, díky. Promiň, že jsem ti les na nervy chvíli. A teďko, kuci, tady máme ukázku z toho, podíváme se. Jestli si to pamatujete, to je to, v čem jste hráli. No, tak se podíváme. Autobus! Děti, řídí! Autobus! Řídí děti? Říkáš? Hlídej. Jdeme, pojď. Stůjte! Franta řídí, že jo? No, co jsi dělal ty, Emile, když Franta řídil? Já jsem to vyhlížel z okna. Prosím tě, kdybys mluvil ještě jinam, než do té sklenice pořád. Jo? Ne, já jsem tam mával. Ty jsi tam mával. Z okna. Aha. A bavilo tě to, že jsi dělal jako... To bylo mega dobrý. Tohle bylo dobrý, jo? Jo. Nás tam bavilo, když jsme dělali tady ty obchody. Kruhy. Tyhle ty okruhy. My se tam úplně lepili na okna. Jo, to vás bavilo. No a jak vás bavilo celý to filmování, jak se to pořád hodně. Opakuje? Hodně, jo. Jak se to opakuje pořád. To vás neštvalo? No takhle, nemluv pořád do té sklenice, milé. Já ti naleju ještě, jo? Ne, já už nechci. Nebuď spupné, já ti ještě naleju. No. A jak dlouho to trvalo? Co jsi urazil jako, nebo co? Já už si to nepamatuju. Jo, takhle. Vypadá to, že jsi se sem přišel hlavně svlažit. A co ty, Franto, pamatuješ si, jak dlouho jste to dělali? Nějak tak... 4-5 měsíců. 4-5 měsíců? Nějak tak. Promiň, co to děláš, Emile? Se tam potápíš, nebo co? Napadlo vás, že byste dělali herce jednou, nebo? Ne. Ty úplně se otřásáš. No. To bys jako... A co bys chtěla dělat ty? Třeba herectví. Teď se napiju já. Čili herce ne, ale herec. Tak to si loknu já. Protože strýček je v brindě. Tohle je tvoje, Franto? Jo, kdybyste mohli dopíjet synchronně, abych furt nenalejeval. No a co ty, Franto, ty bys taky chtěl dělat herectví? Mm-mm. Ne? A co bys chtěl dělat teda? Máš nějaký už takový něco, co bys si spřál? No. Asi ještě ne. Ještě ne. Ty si zase umíš dát na čas, jako. Jste ideální dvojice, kuci. Vy můžete jako s něčím vystupovat už rovnou. Ale můžete si říkat pomalej a rychlej, no. A... Tebe to rozesmálo, vi? Jo. No a když teda jste hráli v tomhle, tak kdyby vám někdy něco zase nabídli, tak byste to dělali? Mhm. Jo? Jo. No a kdybyste si mohli vybrat, tak co bys chtěl hrát? Zlobivýho, hodnýho, prince nebo? Spíš hodnýho. Spíš hodnýho, jo. A ty, Franto? Bláznivýho. Cože? Bláznivýho. Bláznivýho, ty bys si hrál bláznivýho. Jo, a proč? Emila to udělalo. Protože jsem blázen. Emil se odprásk. To by tě bavilo bláznivýho? No, to je hezký hrát bláznivýho. No a teďko chodíte do školy?
Jo. Už vás viděli v té televizi děti? Jo. A jak to dopadlo? Co říkali? No. Já nevím. Říkali, že... Mě to neříkali. Mě viděli v televizi. Co říkali? Že mě viděli v televizi. Že tě viděli v televizi. Mm-hmm. Tobě blbě, Emile, nebo co? Ne! A co tobě říkali? To dva nejrozvážnější lidi, co tady vůbec kdy byli, hele. No tak co říkali? Mí kamarádi nic neříkali, protože to neviděli. Aha, ono je to taky večer, že jo? To už musíte spát, ne? Ne. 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 V kolik chodíš spát? Já chodím v 10. 10? Jo. A vstáváš? Nevím. Nevíš. Když se probudíš. Ano. A ty, Franto? Chodím spát pozdě. A vstávám brzo. Ano. Tak toto, Františku, děláš moc dobře. Dostali jste taky nějaký peníze, ne? Jo. Koupili jste si něco? Já ještě ne. Šetřím si. Šetříš? Na co? Na iPhone. Na iPhone? A na co šetříš ty, Emile? Ty vypadá, že nešetříš. Já to můžu použít, až budu velkej. Telefon. Ne, já můžu si to koupit, ty peníze použít, až budu velký. Jo, ty, co jsi dostal, tak ti rodiče schovali, až budeš velký. Mm-hmm. No tak jest tak, abys byl brzo velký. No, ale že ti to dali, jako uložili. Mm-hmm. Na tátův účet. Franta Sádek, Emil Valchás. Dámy a pánové, to je pro dnešek všechno. Vám děkuji za pozornost. Těším se s vámi za týden naschledanou, buď tady v divadle Arka, nebo u televizních obrazovek. Mějte se krásně. A teď si dáme skupinu Jelen a Michálu Tučnou. Probudím a vstanu, na to ještě nemyslím, já spím v obilí a zdá se mi právě sen jak přímo z láhve starou dešnou popí. O ladlí, ještě mám půl času a tak spím v obilí a zdá se mi sen plný dívek a dětí a je líný letní den. Mám půl času a tak spím popilý a zdá se mi sen plný dívek a dětí a je líný letní den. Za chvíli vstanu, mám ještě stihnout kdesi cosi, slyším zvonit kosy. Už mi kosí obilí, já vím strniště, jak nůž do zad tlačí. Děkuju, to stačí, vzbudili mě právě včas. O ladlí, ještě mám.
času a tak spím v obilí. Zdá se mi se plný dívek a dětí. Dívek a dětí a je líný letní den. Yeah.